Dobrý den, vítejte u další sady domácích úloh, tentokrát s tím číslem 0,4, týkají se integrálu. Primitivní funkce je vlastně funkce taková, že když máme, nebo ať mluvíme teda přesněji, primitivní funkce k funkci malé f je taková funkce velké f, že derivace té funkce velké f je rovna tomu malému f. Takže je správná odpověď tady tato. Ta primitivní funkce je daná jednoznačně až na aditivní konstantu. Když k primitivní funkci přičteme konstantu, tak máme zase primitivní funkci, proto má taky smysl pojem neurčitý integrál jako množina všech primitivních funkcí, já už jsem se tady začetl dál. Linearita, tak to znamená, že ta věc, která je lineární, takže se chová pěkně vzhledem k součtu a k násobení konstantou. V případě integrálu, tak integrál zachovává součet funkcí a násobení konstantou. A je to úplně stejné pro určitý i pro neurčitý integrál. Když integrujeme rychlost, jakou se mění nějaká veličina, tak budeme mít časový průběh, ale protože ta primitivní funkce není daná jednoznačně až na aditivní konstantu, tak ten časový průběh taky není daný jednoznačně. Představme si, že bychom chtěli třeba polohu auta zrekonstruovat z údajů na tachometru, tak k tomu ještě musíme mít výchozí bod. Jo, čili ten integrál z rychlosti bude časový průběh veličiny posunutý na nejvýš o aditivní konstantu. A aditivní veličina je veličina, kterou můžeme určit tak, že ji určíme pro jednotlivé dílky toho tělesa nebo toho systému, s kterým pracujeme, a potom to všechno sečteme. To, co se tady nabízí, tak to jsou všechno teda aditivní veličiny, ale to zdůvodnění. Ve třech případech je nesmysl a v jednom to je nějaká rozum. To je věta, která opravdu odráží ten skutečný stav. A tady v tomhle případě to je teda ta první volba. Tak prima, všechny odpovědi jsou správně, tak jdeme na další úlohu. Teď bude to počítání. Tak, první úloha je jednoduchá, integruje mocninou funkci, to znamená, že exponent se o jedničku zvětší a přidá se do jmenovatele. Když ten exponent mám 11, to znamená, integrujeme x na 11, tak ten integrál bude x na 12 lomeno 12. Tady máme totéž, jenom teda ještě je potřeba využít právě tu linearitu, čili x na 7, když integrujeme, tak máme x na 8 lomeno 8, když se to ještě vynásobí tou pětkou, tak 5 osmin. Minus potom 5 třetin krát x na třetí, protože ta pětka tam je konstantní násobek, integrál z x na druhou je x na třetí lomeno 3 a předtím ještě znamínko minus. A integrál z jedničky bude ta proměnná, přes kterou integruju, čili x, čili tam bude potom ještě minus 3x. Tak prima, další úloha je za náma. Tohle je to stejný, jenom teda se pracuje ne s celými čísly nebo s přirozenými čísly v těch exponentech, ale tady je racionální exponent, to je vlastně integrál x na jednu pětinu. Jo, čili ten, když jednu pětinu zvětšíme o jedničku, tak máme 6 pětin, čili ten výsledek je x na 6 pětin lomeno 6 pětin, tak já to kolikrát raději píšu už rovnou s převrácenou hodnotou 5 šestin krát x na 6 pětin. Tady integrujeme vlastně x na minus čtvrtou, to znamená, že ten exponent tu minus čtyřku musíme zvětšit o jedničku. Integrál z 1 lomeno x na čtvrtou, dx je integrál z x na minus čtvrtou
A když ten exponent zvětšíme o jedničku, tak máme x na minus třetí, a když to přidáme do jmenovatele, tak máme 1 lomeno minus 3. Jo, čili minus 1 třetina krát x na minus třetí. A nebo kdo chce, tak to může zapsat jako 1 lomeno x na třetí, to je 1. Jo, a ještě jsem zapomněl integrál z toho 1 lomeno x, tak to je přímo vzoreček, to je logaritmus absolutní hodnoty z x. Já tady, abychom se nemuseli otravovat s tou absolutní hodnotou, tak jsem to porovnávání nastavil jenom na kladná čísla. A tu absolutní hodnotu tam psát nemusím, ale taky bychom mohli. Jo. Tohle to zase podle vzoru, podle příslušného vzorečku, který je vlastně kombinací vzorce. Teď se mě to tady už integrál z e na x tou je zase e na x tou a integrál z funkce, která má lineární vnitřní složku, je primitivní funkce k té funkci vydělená derivací té vnitřní složky. Čili když ta vnitřní složka je ax plus b, tak vydělená ačkem. A když se tady tohle zkombinuje dohromady, nebo když se to napíše teda pro případ, kdy se to b rovná nule a ta funkce je exponenciální funkce, jo, čili tam bude e na ax, a tady na to integrování taky bude e na ax, tak máme přesně tady tento vzoreček. No a to znamená, že když teda zintegruju tu první část, tu sedmičku, to už jsme v předchozím příkladě věděli jak, tak tady máme 1 lomeno minus 4, čili to můžu napsat třeba už rovnou jako minus 1 čtvrtina krát e na minus 4x. Jo, buď to exp, anebo e a střížka pro umocňování. Tak další příklad, tak to je zase relativně jednoduchý. Je to víceméně to, co už jsme dělali, jenom s tím, že místo čísla tam je parametr a, jo, ale pracuje se s tím úplně stejně. Čili integrál z 16x bude já to napíšu celý 16 krát integrál z x, čili to je x vlastně na prvou, čili x na druhou lomeno dvěma, to 16 lomeno dvěma je 8, plus, a tady bude a krát a integrál z x na čtvrtou, to bude x na pátou lomeno pěti, čili třeba plus a pětin krát x na pátou. V jakým tvaru přesně to zapíšete, to je v celku jedno, to ten program si s tím poradí, čili jakmile ta vaše odpověď bude matematicky správná, tak bude i teda správně ohodnocená. A integrál z 2x n a x, tak to je 2x, a ten vlastně případ, co jsme měli před chvíličkou, čili 1 lomeno a, tak já to můžu napsat rovnou jako 2 lomeno a krát, a teď třeba tu druhou možnost, jak zapsat exponenciální funkci e na a krát x. Tak, další úloha. Tohle je vlastně kombinace toho vzorečku, který jsem před chvíličkou vzpomínal u té exponenciální funkce a vzorečku pro integrál zmocněné funkce. Jo? Mocninou funkci integruju tak, že ten exponent se zvětší o jedničku a přidá se do jmenovatele. Tohle to funguje jednak v případě, když ten základ té mocniny je přímo ta proměna, přes kterou integruju. A taky díky tady tomu vzorečku, který tady máme, tak se to dá využít i na případ, kdy ta vnitřní složka je lineární, ale je potřeba ještě vydělit derivaci té vnitřní složky, tady tím ačkem. Jo, to je v mém případě čtyřka, čili máme děleno čtyřma, tak já jsem napsal krát 1/4. A tady máme podobný, ale je to s pátou mocninou, čili tam bude na pátou a lomeno pěti.
když máme rychlost nějakého procesu, kde čas sledujeme v minutách, tady je, jo, v minutách, a rychlost je daná v litrech za minutu, tak když integrujeme, tak z té rychlosti máme časový průběh, nebo když integrujeme přes, když integrujeme určitým integrálem přes nějaký interval, tak změnu té veličiny za ten daný interval. 180 minut to jsou 3 hodiny, čili tohle to udává počet litrů, který vytečou z nádrže za první 3 hodiny. Tak jsem zapomněl zkontrolovat tu správnost, či rozsah odpovědi. Jo, počet litrů, já jsem to řekl správně, ale pak jsem to zaklikl blbě. Další úloha, když máme rychlost, jakou roste počet obyvatel města a víme, kolik je teď těch obyvatel, máme odhadnout, kolik bude mít za 3 roky, tak k tomu, kolik je tam těch obyvatel teď, musíme přidat ten přírůstek za 3 roky. V diferenciálním počtu jsme vlastně jedinou možnost, jakou jsme měli, tak odhadnout ten stav za ty 3 roky, takže budeme prostě předpokládat, že celý ty 3 roky tam je ten, ta rychlost přírůstku stejná, a k tomu současnému stavu bychom teda přidali ty 3 roky krát ta rychlost. Jo? A když tu rychlost známe přesně, víme, jaký bude časový průběh, tak tu změnu dokážeme spočítat přesně, a to tak, že na tom intervalu, který zahrnuje ty 3 roky, to znamená, když to je v měsících, tak 630 měsíců, to znamená od teď do doby, která je za 36 měsíců, budeme integrovat tu rychlost. Jo, to znamená, že bezesporu je správná odpověď hned ta první. A dám si odeslat odpovědi. Tak, prima. A jdeme na další. Dvoj V s čárkou je rychlost růstu hmotnosti stromu, čili ten integrál bude nárůst hmotnosti stromu. Od 5 do 10, to znamená na intervalu, který odpovídá času 5 a času 10. 5 je začátek, 10 konec. Čili to bude nárůst hmotnosti stromu v kilogramech mezi 5. a 10. rokem. A poslední příklad. Teplota je zadaná. Na začátku je minus 10. Přeneseme do místnosti o pokojové teplotě 22 a ta teplota roste zadanou rychlostí. A já bych chtěl spočítat změnu teploty mezi okamžikem, kdy teda ten proces byl spuštěn, to znamená 6 hodin večer, a půlnocí, to znamená za prvních 6 hodin. Jo, máme vypočítat teda nejdřív tu změnu a potom teplotu o půlnoci. Tak ta změna, to bude ten integrál za těch prvních 6 hodin. A ta teplota o půlnoci, tak to musím tu počáteční hodnotu, těch minus 10, zvětšit o tu změnu. Jo? Těch 22 stupňů, ty tady vlastně nehrají žádnou roli, oni pochopitelně ovlivní tu rychlost nějakým způsobem. Jo? Ta rychlost, ta bude jiná, když jsme to přinesli do sauny. Jo? Ale tady v těch mých odpovědích teda to nehraje žádnou roli, no a tím jsou teda splněny všechny ty úlohy tady z těch dvou sad úvod k integrálům. Děkuji za pozornost a další bude následovat.